Jako začal jsem vydělávat samozřejmě ty větší peníze, než jsem vydělala předtím, tak to bylo příjemné. Já jsem prostě přesně nechtěla, aby mě začali označovat, že jsem nějaká zlatokopka kvůli tomu, že Patrik vydělává nějaký peníze. A na druhou stranu lidi si nedovedou představit, co to opravdu obnáší, a když by se potom do toho dostali, tak by zjistili, že to pro ně není. Přátelé a rodina je to nejdůležitější a vždycky se snažím pomáhat, aby věděli, že prostě se na mě můžou spolehnout. Táta je poprvé na procházku s kočárkem. Malí jsou teď 9 měsíců. Tady mají různý samozřejmě ty přesní dávky, jako nebo udělaný ty jídla. A jí chutná jenom zelený. Jenom zelená barva. Pokud se nám nepodaří dát pár vítězství dohromady, tak to nebude moc dobrý. Ne? A jak přijdou děti, tak člověk mění pohled úplně na všechno, takže pak je šťastný za každý den, co takhle dohromady má. Profesi hokejového agenta každý nahlíží jinak. Pro hráče je to klíčová osoba, která pomáhá měnit jeho sportovní i osobní život. Agenta živí změna, jakákoliv. Přesun z Česka do Evropy, do Ameriky, úprava smlouvy. Dobrý agent může kvalitního hráče zajistit finančně na zbytek života. Špatný agent může zadusit i pronikavý talent. Petr je můj kamarád už vlastně 11 let nebo 12, kdy jsme se potkali poprvé, a Petr je můj agent. Už přes 10 let, jak jsem říkal. Začínal agenturu zastupování hráčů v Čechách. Jejich první hráč byl, myslím, Klepiš Kuba, z prvního byl Pavel Kubina, Robert Lang. A jsme kamarádi, no. Když jsem ho poznal, jak jsem mu vykal, teď už mi nabídl tykání. Jirka ten byl zajímavý hned od mládí. Já když jsem skončil kariéru, tak hned rok potom jsem se dostal a jsem si rozmyslel, že bych tady tu práci chtěl v ní fungovat. A v té době Jirka byl pravděpodobně ten největší talent v České republice, a po pár schůzkách s jeho tátou a tak dále jsme se domluvili na spolupráci, a od té doby jsme spolu už teď hodně dlouho, a co mě na něm zajímalo, jeho chytrost, jeho hokejová hokejové myšlenky a tak dále, a tak jsme spolu už teď hodně dlouho. Většinou ti kluci podepisují těma agentama, když je 14-15, když vidí nějaký potenciál, tak jim třeba pomůžou v začátcích, ať je to trénování nějaký, aby měl prostě všechno ten mladý kluk, měl dobrou stravu, všechny ty věci okolo, a potom samozřejmě podepisují smlouvy, jedná s manažerama, ať už je to v Čechách, v Evropě nebo v NHL, potom, když je draftovaný, tak začíná jednat s manažerama tady a stará se o pohodlí toho hráče, no, tak by to mělo být, a samozřejmě vyjednává kontrakty, to nejde, aby někdo, kdo už má velký jméno v NHL, si to může vyjednávat sám s tím manažerem nebo majitelem klubu. Klukům se snažím předávat určitý, mladým klukům asi věci, které jsou pro ně nejdůležitější, prostě aby se dostali do té nejlepší ligy nebo do té nejlepší situace. Určitým způsobem a v dnešní době ta změna a proti tomu, když já jsem hrával, je to, že ty kluci musí opravdu fungovat nebo pracovat skoro 11 měsíců v roce, takže trošku změna tam v tom je, a je to prostě pro mě práce, která mě baví z důvodu toho, že jsem v ní byl už mnoho let, a teďkom předávat zkušenosti a pořád se ponaučovat o tom, co dál a dál bude lépe fungovat pro klienty a pro hokej.
The Calgary Flames were a very proud organization, and obviously we're looking for the best hockey players in the world, but also we're looking for great people. We're looking for leaders. We believe that good people will make good teams, but right now, you know, like there's so many great players all around the world. What we're looking mainly is the compete level. We want competitors. Obviously, you know, like speed is such a big element of today's game, hockey sense and commitment to team success. Mládí od 15 let, když jsme spolu, nebo 16 on byl, tak už určitým způsobem byl jeden z nejlepších střelců v lize i a tak dále a pokračuje v tom dále. A hodně lidí si myslí, že to je jenom přirozený a tak dále, ale Jirka za ty léta, za posledních, já nevím, 12 let, co v létě dělá a trénuje a tak dále, to moc lidí nevidí, ale já si myslím, že on je jeden z nejvíc talentovaných kluků, ale hodně taky na sobě pracuje. Jiří Hudler se učil hokej v rodné Olomouci a když se s otcem přestěhoval do Vsetína, stihl jako žák základní školy místní zlatou éru. Na místním pověstném stadionu na Lapači, přezdívaném pro svou sedlovitou střechu Valašský sedldom, vybrousil svůj talent. Už v dorostu dokázal v sezóně nazbírat neskutečných 114 bodů. Pod tátovým dohledem vyrostl ve špičkového hráče, na kterého jsou ve Vsetíně hrdí. Já jsem začínal tady u nějakých mladších žáků třetí třídu, ale pak jsem se potkal s Jirkou, s jeho otcem, že jo, který dělal dorost. A oni tu přišli, oba dva, jako Jirka i s klukem, přišli asi v šesté třídě. A Jirka dělal, jako otec dělal dorost, starší. No a pak jsme se nějak dostali k sobě a asi 4 nebo 5 roků jsme dělali spolu starší dorost. Jeho herní projev Jirky byl úplně fantastický, protože to je hráč, který se s tím hokejem prostě bavil, jo? On se s tím bavil, on to byl schopný dát přes 3 hokejky tomu hráči, no, přesně na úl, který to dával do prázdne, to byla bomba, no, prostě, to neumí každý, prostě ne. A jeho zapálení pro hokej jako takový, když přišel sem v létě na letní přípravu, jaké on si dával dávky lidi, to není normální. A to je to takový subtilní klouček, že jo, takový, není to žádné hlav železo, ale sílu má otřesnou, no. No, jako a hlavně výdr, ví to se, no. Porovnáš ten hokej, keď ty si hrával starejším, v čem se změnil? Tak ten hokej v dnešní době už je o hodně jiný a kluci jsou rychlejší, to bruslení seba o hodně, jako fyzicky jsou a ty kluci na jiný úrovni a tak dále. Ale pořád je to hokej, který se změnil jenom díky tomu, že ty kluci se tomu opravdu musí v dnešní době věnovat skoro 12 měsíců v roce. Denní režim jejich přes sezonu je cestování. Ve 4 hodiny se dostávají na pokoje. A dennodenně stresová situace, kde prostě ty kluci musí fungovat na 100%, i když mají zranění a tak dále. A když jim skončí sezona, tak, jak jsem říkal, si odpočinou 2-3 týdny a hned začínají znova, že jo? Individuálně trénovat. A v dnešní době je to vytažené tím způsobem, že to kolikrát jsou dvoufázové tréninky denně a tak dále. Takže jo, to obnáší opravdu moc práce k tomu, aby člověk se dostal do té nejvyšší soutěže. Go! Finish!
stick, stick, stick. And after this, inventor shot at net, so that takes away. We're looking for the people, the players that we feel will fit right in this organization. You know, like strong sense, you know, like on the ice, like obviously, you know, like players that can make a difference, that wants to make a difference, but also we're looking for the personalities. We're looking for people who, you know, like will have a sense for this organization. We want the special people, the special young players who will make a difference, not only on the ice, but also in the community. Calgary is a fast-growing community. The fans are so supportive that, you know, like we have many players that get involved in the community, so there's a strong bond, and that's what we want. We don't only want to be a team, we want to be a player, we want to have players that want to form a real tight family. Hey, Bob! Why you perdu? Hey, the boys play hard. Well, they had the full effort and they deserve all the credit. I know you. I might get the temperature in a few weeks. Oh, yeah, okay. Yuri, what's up, buddy? Bought him. Okay, perfect. That's great. Niekedy je taký obraz o NHL hokejistoch, zvlášť v Európe, že tak už sú tam, teraz majú veľa peňazí a užívajú si život, je to tak? No, tak já si myslím, že ty peníze jsou dobrý k tomu, aby prostě ty kluci si určitý věci užili, ale na druhou stranu lidi si nedovedou představit, co to opravdu obnáší, a když by se potom do toho dostali, tak by zjistili, že to pro ně není. A práce jednoduchá to v žádném případě není. A není to pro každýho. I když lidi kolikrát říkají, že by to chtěli udělat, ale co to obnáší, si uvědomí jenom málo lidí, a proto ten... Ty články, že se sem dostane jenom málo hráčů z Evropy a tak dále, to je ta otázka toho prostě, že to opravdu obnáší hrozně moc práce. Nevím, no, když jsem jako začínal tady, začal jsem vydělávat samozřejmě ty větší peníze, než jsem vydělával předtím, tak to bylo příjemné, protože jsem mohl koupit věci, co jsem viděl na těch hráčích, když někam přijeli, jak jsem byl mladý nebo malý. Jsem viděl třeba koženou bundu, tak jsem si říkal, wow, no, to má Nike boty. A to jsou pecky. A říkal jsem si, jednou si taky koupím. No a potom už jsem si to mohl taky koupit, to bylo příjemný. Tak. Hotovo. Kluci, hoďte nám tu branku, prosím tě, vzduchni do ní. Tak, důž. My jsme jednou byli Vánoční, jestli o Vánoci, jak se hraje, že? Jako tohle. A Jirka Hudler v té době už hrál za Havířov. Přišli jsme, že budeme hrát s randama, že no prostě. Já se tam rozbíral mančat, já jsem se oblek, tak jsme se oblekli do výstroje. A teď přišel Jirka, tahl za sebou hůl, takhle to tahl a takhle šel a říká, dobrý den. A takový dialekt začal, že já jsem tady věci z Husledek a nikdy jsem nestál na ledě, můžu s vama zahrát hokej? A říkám klukům, borci, chcete ho někdo do týmu? Oni říkají, ne, teda, to dívejte se, on neumí chodit normálně. Jak už? Začalo se hrát, no to byl vítr, A oni řekli, kdo to je? Já říkám, bože, to jste trhlí, voli, to je Hudli. No prostě ho nepoznali, normálně, protože on to dlouho už nebyl potom, že? Jako to byli už mladší kluci, že jo? Ale to byla bomba. Přišli, já ho vidím pořád, jak to tahl za sebou tu hůl a tak ty nohy měl, jak kačena. To prostě byla prdel, no. Ale tak doufám, že tam všechno nedáte, protože to by bylo divné. Jo? Teď už je to jiná doba. Já si pamatuju, jak když jsem kojel na kupu a Roma, tak máma samozřejmě napsala na kousek lístečku, že jo? A teď už je to všechno přesně ta SMS-ka. Co to je vlastně, jakože? Teď jenom manželka napsala seznam, co mám koupit. Pověru, co nám chybí. To je tvoje oblíbený obchod? Ne, oblíbenější obchod, no. Opravdu tady
Tady mají všechno, prostě to, co všechno zdraví, jakýkoliv potraviny. Člověk, když má tu možnost, tak prostě to, za tohle to, to je proč jsem rád, že mám, že dělám tu práci, kterou dělám, že si můžem dovolit opravdu cokoliv v tomhletom směru, jako co se týče nákupů a produktů a tak dále. No je pravda, že určitě tady tenhle ten jeden z těch obchodů patří k těm asi dražším. A říkám, když už za jídlo a za zdraví, za co by měl člověk utrácet, když tu možnost má. Tak. Máme tohle. Petržel. Já jsem vlastně semka přišel a hodně samozřejmě těstoviny a masa, stejky a tak dále, protože jsem potřeboval přibrat. Já když jsem semka přišel, tak jsem měl nějakých 67 kilo, což jsem byl hodně malej vlastně na to, oproti těm ostatním, tak jsem potřeboval přibrat, že jsem jedl tohle. Během roku jsem přibral asi 11 kilo, což bylo hrozně moc, takže jsem se zase vrátil k nějaký normální stravě a od té doby jako za těch posledních asi 10 let, že spíš jim dobře a kvalitní jídlo. A mám rád cokoliv, ale musí být kvalitní. Can I get can you make a 7 pieces of that one? 7 pieces. Yeah, or I just need 7 pieces. So hello, I'm making with the pieces. Probably like this one. So you can give me that one maybe. And then you want to I'll take it. Perfect. Hej, právě znám už kluka, co dělá tady u masa. Taky velký fanoušek, ten jak jsem se s ním teďkom tamhle zdravil. Říkám, to je příjemný právě to, že když tady člověk je už spoustu let, tak už ty lidi poznávají v obchodech. A samozřejmě to není jak doma v Třebíči, když jsem chodil do jedné jednoty vždycky jako děcko, takže tam se znali všechny ty prodavače, ale určitě prostě tohle považuji za domov. No. Good, how are you? Good luck this year. Thank you. We're gonna need it. Yeah, a little slow start, right? Yeah. Yeah, it's okay. You're a great player. Perfect. Zkontrolujeme seznam, aby jsme na nic nezapomněli. Vejce, mléko, avokádo, petržel, rukolu, drumstick, to. Tak už jenom jídlo pro tu nejmenší. Je zajímavý, že malá vlastně, malí jsou teď 9 měsíců. Tady mají různý samozřejmě ty přesní dávky, jako nebo udělaný ty jídla. A jí chudná jenom zelený. Jenom zelená barva. Je to jedno, co to je, ale třeba tady mají jabka s bramborama smíchaný a tak dále, ale tím, že to oranžový, tak si to nedá. Jenom zelený. Co se děje v té hlavě těm dětem malým, nevím. Samozřejmě člověk, když má peníze a žije v jiném státu a pozná úplně jiné hodnoty, jiný způsob a styl života, tak změní vás to, protože si zvyknete i na jiný standard. A já se snažím o svoji rodinu, nejenom manželku a své děti, ale o svoji rodinu prostě starat a pomáhat a přátelé. A to je pro mě důležité, protože jsem ten, který je jeden z mála lidí, který má to štěstí prostě hrát NHL takhle dlouho, jak ho hraju, vydělat si hodně peněz a mít komfortní život díky tomu. Takže pro mě priorita samozřejmě se postarat o rodinu, ale myslím si, že přátelé a rodina je to nejdůležitější a vždycky se snažím pomáhat, aby věděli, že prostě se na mě můžou spolehnout. Takže my tady třeba každý jakoby svoji zahradu nemáme nějak, ale přitom jako tady máme takovéhle ty společné prostory, kde stejně to je, jak kdyby jsme měli zahradu. No. Tady ten je malý, já mu musím teda, jemu upadla pusa přes noc. Tak.
pořádný úsměv. Škoda, že to roztopí. To nevadí. Já jsem si četl, akorát včera jsme si četli knížku. Včera jsme si četli knížku, co dělají právě sněhuláci přes noc. Tak tam bylo napsáno, že hra vlastně mají koulovanou, že jo, že chodí prostě bruslit a dělají blbosti a proto potom druhý den ráno, když mají ten křivej úsměv, když začnou tát, takže jsou spíš unavený. Takže to je jako, takže jsou spíš budou unavený, jak se to roste. Tamhle už za oknem kouká. Já jsem řekl, že jsi udělal svého sněhuláka úplně sama. Veď? Jako udělal si tu koulu Jak jsem tě na tebe házel? No, koulovat tě baví, veď? Co? Co tam má? Pojď. Tak byste se spoznali tu v Americe, ale... S manželkou? Jsme se poznali během druhé, během první vlastně. V roce 2005. 4 je to 10 let. Když jsem nehrála NHL, my jsme vlastně stávkovali tady celý rok, takže se celý rok nehrála NHL. Já jsem v tu dobu byl v Čechách, jsem hrál za Znojmo. No? Takže jsem byl v Čechách, jsem hrál, pak jsem vlastně odešel, tam jsme se poznali během léta nějak, během před světovým pohárem. Jsme se o tom bavili, když byl naposledy. A potom jsem odešel do Ruska hrát i ještě na 2 měsíce, tam jsem umarodil ten hrát se žloutenkou. Dobře, Peťa vlastně měla svoji práci, ona byla moderátorka. Takže pracovala v Čechách. Takže spíš to měla hodně hektický, že za mnou lítávala vždycky během sezóny nějak. Jsi nahoru? Se mnou? A nevím, ještě tam taťku? Jo, tak vem taťku, he. Teďka se tam pojď podívat, já půjdu vašeho. Tak pojď, ukážeme království, pojď. Pojďte. Čuhe! Jo, taťko, dneska malej tady lumpaj. Než jsme donesli tady taťku do kuchyně, tak vylezli na schody, jo? Ty lumpe! Sofika jí jistila. Tak pojď, jdeme vles nahoru. Na tu kombinaci sportovec a nějaká partnerka, buď modelka, moderátorka. Víte, jak lidi se na tohle dívají. A všechny ty holky vlastně hážou do jednoho pytle. A je to smutný, ale vlastně většinou si o nich nemyslí nic dobrýho. Každý za tím vidí ty peníze, co ty kluci vydělávají. Nikdo už vlastně nevidí to, jak ten reálný život je, jak funguje. A já jsem prostě přesně nechtěla, aby mě začali označovat, že jsem nějaká zlatokopka kvůli tomu, že Patrik vydělává nějaký peníze. Ale v momentě, kdy vlastně náš vztah vešel ve známost, tak samozřejmě jsem to přesně pocitovala, že nikoho nezajímalo, že já v tu dobu byla úspěšná, že já vydělávala jakoby celkem hezký peníze a že jsem si to vlastně všechno vydobila tím, co jsem uměla, že jsem tomu musela hodně obětovat, hodně se snažit, hodně na sobě pracovat. Ale prostě všichni takový, no jo, tak jako dám příklad, měla jsem moderovat třeba nějakou akci a mi říkali na konci, no my jsme počítali, že bychom vám to třeba jako neplatili a já říkám, a jako proč? A oni, a Petra, vy to nepotřebujete, vy máte Patrika. A já říkám, to přece nemyslíte vážně. A jakoby hrozně mě to bylo líto, uráželo mě to a byla jsem i ráda potom, že vlastně jsem poznala spoustu těch hokejových manželek, což je často strašný termín a je myšlen negativně v Čechách. Já to myslím v tom dobrém slova smyslu. A spousta z nich jsou skvělý mámy, skvělý partnerky, který vlastně vytváří to zázemí těm chlapům takový, že oni potom opravdu se můžou soustředit na tu hru a můžou být skvělí. Jak nevíš, nový pokojíček dostala, veď? Postel novou velkou jako velká holka, když už ti jsou 4 roky. A to je oblíbený sněhulák, veď? Jak se jmenuje? Olaf. Jsem vlastně ještě než jsem sem úplně definitivně odešla, tak jsem vystudovala vysokou školu diplomacie a mezinárodních vztahů. Takže v tu dobu jsem tak přemýšlela, jestli by jsem se třeba podobným směrem jednou ubírala. Ale přiznám se, že všechny vlastně teďka tady ty myšlenky na to, co bude jednou, trochu odsouvám, protože starší dcerce jsou 4 roky a té menší je rok. A
vidím to, jak teďka jako jsem pro ně ještě vším a moc si to užívám, protože je mi úplně jasný, že za pár let už to bude všechno úplně jinak. A já jsem si to tak i v tom životě trošku jakoby přála a naplánovala, proto jsem hodně pracovala, když jsem byla svobodná, nebyla jsem moc takový ten typ na ty večírky, ale spíš jsem pořád makala na sobě a hodně jsem moderovala akce a hodně jsem se učila s tím, že jsem chtěla, aby jednou, až budu maminka, tak aby pro mě prostě byly nejdůležitější moje děti a můj muž. A tak vlastně zatím tady tou cestou jdu a snažím se být tou nejlepší maminkou, tou nejlepší kamarádkou a určitě vymyslíme něco, co by mě bavilo. Mami, tačka mi nedává ten bonbon. Tačka ti nedal ten bonbon. Tradičně. Protože někdo má být hodná. Ty pojď prosím bonbon. Ona je hodná, Sofinka, vej, Sofí. Ty vědete nebo dědy? Kej na hovej. No a podívejte se, jo. A pak jim to vyčítá, to mlsání. Teď tam lupne celou čokoládu. Zdravá, aniž zdravá, bír... Mamá čokoláda. Ten to vyběhá. A budákový máslo. Vykorčuje to. Tady kluci, jo, já udělám klukům kafičko, jo, pak si budeme hrát, klukům udělám kafičko, mají rádi, maminka přijde hnedka dolů, jo. Ako si teda na tom s hrou, co se týká do playoff, jste na tom dobré, alebo v akom štádiu? S hrou na tom, teď zrovna nejsme moc dobře. A myslím, že jsme asi 9-10 bodů za 8, takže se nám nepodaří. Pokud se nám nepodaří dát pár vítězství dohromady, tak to nebude moc dobrý. Takže. Máme nejvíc zápasů, myslím, ze všech. A celé NHL, takže a před sebou trip do Kalifornie. Já myslím, že máme LA, Anaheim a San Jose, takže to je jedna z nejtěžších tripů v lize. Dávej pozor, jo? Tedy, pozor. Pomalu. Takže musíme dát pár vítězství dohromady, nějakou řadu vítězství, aby jsme se zase vrátili tam o ty boje o playoff. No, tak teď jenom na tři zápasy do Kalifornie pěkně, aspoň trošičku hezčí počasí, než máme tady doma, i když dneska je krásně, když jsi v autě. -5 jenom. No a ten třetí zápas hrajem v San Jose, kde jsem vlastně poslední 3 roky hrál. A jsme tam asi dva dny před zápasem, takže budu mít čas se vidět se všema známýma, jak s hokejovýma, tak i mimo. Doufám, že Anetka od Tomáše Hartlíka něco dobrýho uvaří. Doufám, že dostanu najíst, teda pokud budu zvaný. No a potom zpátky domů a asi 3-4 dny volno, poslední, před koncem sezóny. Po špatném podzimu se Ďáblové snaží přiblížit postupovým pozicím, ale jde to stuha. Leden a únor vypadají dobře, ale ve finiši už úzký kádr nemá tolik síly. New Jersey zůstávají po třetí za sebou mimo playoff. V klubu končí legendární manažer Lou Lemoriello a postupně také 3 Češi. Zůstane jen Patrik Eliáš. He's got a man with him, Josephson, who scores.
Jake Josephson makes it 5-2 with a shorthanded goal. Tady poprvé na procházku s kočárkem. Vy jste si nemysleli, že to dělám normálně každý den. Víš, táta není vždycky doma. No, maminka chodí s tebou, víš, vždycky. A je hodná. Že? Jo. Aha. Tady chceš napít? Ne. A chceš jít na prolívku, na klouzačku? Jo? Dojedem tam? Kam? Až tam daleko? To je pět minut. Na klouzačku? Na klouzačku nebo ne? Kdybychom neměli maminku, tak by to bylo všechno těžší mnohem. Mhm. Takže bez těch ženských to nejde, že? Takže 50% kariéry aj manželka? Určitě. Přítelky. Aha, přítelky. Jste ještě není zobratý, hej? Nejsme. Ještě mě nepožádala o ruku. Aha. No, samozřejmě to taky není jednoduchý, že jo? Ten život, samozřejmě. Mhm. V čem? To vám nemůžu říkat. No asi v té náročnosti toho cestování, ne? Alebo... No, jsme hodně pryč, že jo, to je jasný. Každý ten kluk je inačí, že jo, taky na jednu stranu. Když teďka máme malou, tak ten volný čas snažíme trávit vlastně s ní a trošičku se jí věnovat. Takže to je trošičku inačí, než to bylo předtím, když jsme byli jenom, se dá říct, sami dva, že jo. Počkej, no tam. Ne, tam ne. Teresko. Vy jste se spoznali... Před 12 rokama. Už tolik? 12 let. 12 rokov už? To víš, že jsi taky. A to bylo krásný. 12? Ano. A co byly krásný, Jose? Já jsem tady choval. Já jsem si nemohla vyprat. Tak jo, mám krásného partnera. Oceně, jo? Mámo, no, Martinovi? Maminka. Ježiš, to jsou taky otázky. Vy sama jste to povedala, že? Otázku? To na tobě oceňuju. Ona sama povedala, že jsi lepší. Ani to neříkej. Ne, určitě, my se hodně nasmějem. To je podle mě základ vztahu. A to, že i po pár problémech, které ve vztahu jsou, si pořád umíme věřit a hlavně teď jsem si nemohla vybrat lepšího tátu. Martin je prostě nejlepší táta na světě. A v čem je ten detail toho táta roku? Už jsme zmoudřeli teďka, jako jsme starší. Marťa pochopil, že starší se mají poslouchat, že já jsem starší. Ne, ne, si jen sama. Detail, nevím, asi upřímnost, věřit si. Což někdy zabírá trošku díl času, ale někdy člověk... Někdy bylo těžký. Ano, ale člověk tomu dospěje a hlavně se tolerovat a mít se rád, což myslím, že se máme pořád i po těch 12 letech. A jak přijdou děti, tak člověk změní pohled úplně na všechno, takže pak je šťastný za každý den, co takhle dohromady má, bych řekla. Pojď, Teresko. A spoznali jste se v Prahe? Či... Ne, v Brně. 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 Ano. Když jsme víceméně byli ve školním věku, tak jsem ze zastávky autobusu chodila kolem jeho domu. Chodili jsme na stejný místa ven, ale Marťa byl zaneprázněný hokejem a já hrama s dětma kolem baráku, takže jsme se poznali vlastně až v pozdějším věku. Přichodili na zápasy? Ne, až můj první zápas byl vlastně až v Otavě. Já jsem přiletěla za Martinem jako vánoční dáreček, viď? 21. prosince. A od té doby, jak si mě rozbalil, tak si mě nechal. Tak to asi nějak bylo, ve zkratce. A kde je teda váš domov? To nevíme nikdy určitě. Určitě je domov tam, kde máme rodiny, takže to je Brno.
ale víceméně bydlíme na půl Brno, Praha a tam, kde zrovna jsme, ale kde jednou budeme, to ještě pořád neumíme víceméně říct. Ty nedělíš v okolku, víš? To tam kručí. To má vykluku. Je spokojená vždycky, že dostane čokoládu. Nemá tak čas. Tak jako já. Určitě nám chybí rodina a kamarádi, ale to, že jsme teď tři a budeme čtyři, tak to je naše doma. A tam, kde víceméně bydlíme, jestli je to tady v Jersey nebo v Kalifornii nebo klidně ve Winnipegu, kde to asi moc není příjemný, tak teplo rodiny máme pořád doma. Už jsme se stěhovali mockrát. Já jsem vždycky říkala, že bych byla radši, kdybychom měli karavan a jenom ho převezli na parkoviště. A nemusíme to řešit a zánět bydlení, převážet všechno, přestěhovávat, zabydlovat se, hledat všechno. Ale všechno zvládáme, takže to je úděl hokejistů, já si myslím. A my je jenom doprovázíme. A pamatáš si na svůj první zápas, NHL? Pamatuju, dobře, to se nezapomíná. Takže... No, teď jsme vlastně hráli v Bosnu, že jo, předminulý zápas. Takže... To bylo v Bosnu. Já jsem vlastně tam byl draftovaný v Bosnu, hrál jsem tam svůj první zápas, první bod jsem tam měl, nahrávku. Já nevím, jestli to bylo první střídání, na první třetině to bylo určitě, takže na to se nezapomíná na takový den. No to je podobné jako Pašternák, ten těž vlastně v Bosně prvýkrát mal zápas. A je to speciální noc, ta první, a vlastně jsem stál na té střídačce poprvé a hrála ta hymna, tak jsem viděl vlastně, že se mě splnil sen a že asi za 2-3 minuty budu moct říct, že jsem nastoupil v NHL, že jo. Aspoň k jednomu střídání a to už jsem viděl, že mi to nikdy nikdo nevezme. Vlastně se mě splnil sen, ten první zápas byl speciální. Amerika má na rozdíl od Kanady hokej až daleko za baseballem a americkým fotbalem. Skromnější postavení dodává hokejovým fanouškům v amerických městech pocit výlučnosti. Jejich obětavost při sběru autogramů je ohromující. We got here probably about 10:30 this morning. We usually try and get, you know, a little bit early. When we go to game days in Boston, we'll actually get there before morning skate. So we'll get to the outside the garden around 8:00 in the morning and wait for them to come in for morning skate and for them to leave and whatnot. My daughter and I make a day of it. We came to see practice. I came to see David Pastrnak, but I mean, I like all of them. He's younger and he's really good, so I was excited to see him. But I don't know if he's here, so. I love him. He is another one of my favorite guys. I met him a couple weeks ago and he is just a really nice guy. Oh, really? Yes, he is a great guy. And you're saying he's playing well? Yeah, I think he's going to be phenomenal. I think he needs to build up a little more, some more muscle and stuff, because he's still like 18, he's pretty young. So, but I give him a year or two and he's going to be phenomenal. Tak s Davidem jsem se střetnul poprvé, když jsem přišel do Havířova na svoje nový angažmá a měl jsem to štěstí, že jsem vlastně Davida dostal jako malýho žáčka, jako páťáka, který hrál za díky svému talentu za šestáky. Takže to byl takový první střet, kdy jsem přišel na první trénink a viděl jsem tam tři šikovný kluky, jeden z nich byl právě David, který hráli spolu doslova na poslepu a bylo na nich od začátku vidět od malinka, že David je jeden z těch, který to tam za prvé řídí, za druhé jeden z těch, který ten sport miluje jako takovej a miloval každou výzvu, každý chtěl po každé vyhrávat a to si myslím, že mu zůstalo až vlastně do té profesionální kariéry, kdy miluje prostě hru jako takovou, hokej, prostě jakoukoliv hru, kde byl balón a byl na všechno talent a všechno prožíval strašně. Sledovali
trénovali, samozřejmě jeho prvopočátku vlastně v tom týmu nebyl, on tam byl povolaný později, nicméně my jsme tušili, že by to mohlo být otázka času a byl jsem překvapený, jaký prostor dostal hned do začátku. Myslím si, že tohle mají v Americe si srovnaný, že pokud chtějí hráče poznat jeho kvality, tak ho hodí rovnýma nohama mezi ty nejlepší a David tam byl hozený a myslím si, že od prvních zápasů ukazoval a v tom prvním taky, že i když se trošku rozkoukával, protože to je samozřejmě asi obrovská, je to vlastně nejvyšší level vůbec, co je na světě, takže bylo vidět, že se s tím srovnává David velice dobře a byla otázka času, kdy střelí prostě první svoji branku a věřil jsem, že pokud střelí první branku, spadne z něho stres, tak on si to bude užívat a myslím si, že v loňskou sezonu užíval parádně, včetně těch bodů. Který ten gol vás osobně nejvíc potěšil? Mně se líbily všechny, on prostě, David má dar takové té instinktu zabijáka, kdy on je schopný vystřelit z jedničky, tam nějaký padla, já si pamatuju ten gol, kdy on se tam natlačil ze strany, situaci 2-1, udělal ten krásný blafák vlastně do forehandu, jako pravák, a to byl tak stejný gol, a to ten ho přesně vystihuje, kdy on doslova to bylo až úplně vyčuraně si zavřel toho bránce, pokryl si kotouč a úplně do protisměru toho brankáře doslova vykoupal a pak si to krásně oslavil zase. Podle toho, jak on žil a jak on tu má postoj, ten životní, jak si užívá ten sport. To je asi vevnitř, no? A tam je obchod, takový malý. Paní Marcela byla jedna z těch v tom ročníku také těch maminek, která ten hokej od malinka prožívala, jezdila taky téměř na každý utkání a ona milovala ten hokej a chodila se na Davida dívat od malinka a myslím si, že to hodně prožívala, protože byla slyšet na té tribuně, takže měl veškerou podporu. Pamatuju, vždycky jsem přišel do šatny a David měl od maminky nachystanou takovou tu umělohmotnou dózu a plnou nakrájeně toho ovoce a tam měl ty jabka, mandarinky a banány a říkal, že to má od mamky vitamíny a vždycky jsem se tomu až usmíval, protože to u malého kluka bylo taková svědomitost na tu svačinku o přestávce, až přehraje svědomitý, nicméně úsměvný a takže tam bylo vidět ta péče od mamky velká. Každý rodič chodí na zimák s tím, že prostě chodí na zimák. Mě by nenapadlo, že vůbec existuje nějaký draft. A že budu někdy v Americe na zápas NHL. To asi, jako mě to ve snu nenapadlo. Fakt ne, jako. Já si připadám pořád jako ve snu. A já se nechci z něho probudit. Jasně, to už ani máte šanci. No, jako tohle to je, si myslím, sen každého malého hokejisty. Já si myslím, že teďka v Havířově, prostě kde byl David odkojen vyloženě hokejem, tak si myslím, že je i pro ty malé kluky strašná motivace teďka. Si říkají, že viděli, že David, že oni ho znají, oni prostě, tam se všichni znají v tom Havířově. A chodí mi spousta zpráv, jo, že prostě to tady žije tím Davidem, že prostě všichni mu fandí, že jsou neskutečně pyšní na něho a ti, co mají malé děti, co třeba chodí hrát hokej, tak prostě pořád jenom je pasta, jo, pasta, on tam byl a já chci tam být taky. Takže my máme v Havířově malého Pastu, někteří mají Jágra, někteří mají jinýho hráče, ale u nás v Havířově jsou... No, v roce 2006 já jsem vlastně onemocněl žloutenkou v Rusku a... Vlastně všichni mě ujišťovali, že opravdu se na led nevrátí a říkám, tak super, tak to, co miluje nejvíc v životě, je hokej. A jestli teď nebude moc hrát, tak se prostě zblázím. Můj trenér v Kanadě, Karel Svoboda, říká, že to je cena, kdo doveze nejvíc vajíček na střídačku. Ty jsi mě neřekl, že jste si pronajmuli Karlštejn. Velký peníze, já si myslím, že mě nezměnili, že jsem prakticky pořád stejný. Proč teda nemá ještě přítelkyni? No, to by vám musel říct on sám, ale... V té lize je
že opravdu ten tlak je veliký a vůbec není jednoduchý si to místo udržet. Čas nezastavíme, takže stárnem. Člověk najednou fyzicky třeba už není tak rychle, co se týká hokeje, není a na tom ledě třeba mu chybí kousek a začne dostávat méně času na ledě, méně prostoru, ta role jeho se změní a ten čas prostě nastane, že jo?